Tomáš Jirkovský Remax. Rádi byste bydleli v Rakovníku, v rodinném domku, se zahradou, s garáží, s terasou, kousek od centra a přitom v klidu? Myslíte si, že tohleto všechno není možné spojit? Tak se ulepte do křesla, dejte si nějaké oblíbené pití a pojďte se mnou na jednu videoprohlídku. Náš domeček se nachází v tiché postranní ulici, takže provoz, ten je tu minimální. Vstup na pozemek zajišťují velká železná vrata, v kterých je vidět na upravenou předzahrádku. A dále můžeme pokračovat směrem ke garáži a k verandě, kde se ukrývá vchod do domu. Na 3D modelu vidíme, že v přízemí se nachází kuchyň, obývací pokoj, pracovna s krbem a sociální zařízení. Ve vstupní chodbě je dost místa na botník i šatní stěnu. Kuchyně je s obývákem propojena velkým oknem, takže do brky zvonky můžeme servírovat prakticky přímo na stůl. Kromě něj je se bez problémů vejde sedačka, třeba televize. Také máte rádi večery u krbu s praskajícím živým ohněm? V této místnosti to může být každodenní realita. Na své si tady přijdou ale i děti, protože tadyhleto zvýšené patro je ideální na spaní, no alebo jako prostě bunkr. Jenom je potřeba dát pozor při sestupu, protože schody jsou strmé a úzké. Koupelna nezapře dobu zrodu, takže na nás vznikne reálný socialismus, jak podle letiček, tak podle vany, téhle té karmy. No a za rohem se ukrývá toaleta. Výstup po schodech nám zpříjemní tahle ta krasavice, která ovšem bohužel v ceně domu není. V té naopak je terasa a tři průchozí pokoje. Prohlídku patra zahájíme v kuchyni. Ta je plně vybavená. Nechybí tady podávací okénko na jídlo, ale menších rozměrů. A plynule pokračujeme do obýváku. Ten je prostorný. Hezkým výhledem na ulici. V poslední místnosti v patře, kam půjdeme, je ložnice. Spousta místa na skříně, velkou postel a krásné zrcadlo. Vlastně řadíkem prvního patra je ze schodu terasa. Já osobně tady ten pleš vyměnil za nějakou hezkou dlažbu, zábradlí, přidal třídky, nějakou vegetaci, kde nám padlo moc vidět ulice. No a představte si, ty ranní kávy nebo večerní pohodu, pěkně přesílku a čerstvé vzduchu výhledem na město. Nevím jak vám, ale mně se první patro takhle nelíbí. 3D model nám ukazuje, jak zde poměrně jednoduše udělat tři samostatné ložnice. V garáži je jak jinak nepořádek, ale šikovný řidič se zajede. No a ve vedlejší dílně je prostor pro šikovné ruce. Máte-li takové, nudit se tady určitě nebudete. Co říci závěrem? Pokud hledáte podobné bydlení a nechce se vám dostat tady tu za město, zavolejte mě ještě dnes a dovněte si prohlídku. Ať vám nemusím oznámit smutnou zprávu, že už si ten domeček zarezervoval někdo jiný.
Uvidíme se.